Tak, hned vlogujeme jako dva blázni. Myslím, že tyhle ty dny budeme blázni. Tak jsme narvali do auta. Tak nějak je to plný, kufr je plný úplně. A můžeme vyrazit na výlet. Tak. Tak, už se docela těším, začínám být nadšený. Nic jsem nějak nebyl, ale už to začíná. Jupí. Tak, přijeli jsme na pumpu, děláme vstup. Tady koukám, tady mají plnič do ostřikovačů. Ty vole, obstý. Projdím, projdím. Tak, jdu nabít baterku. Tak. Tak, jdeme dál. Já moc nezbývám, budeme tam. Lítá a najednou se rozjel na kole. Super, ty krávo. Děkuji, mou rajda. Natočil jsi to? Tam bylo i dítě, třeba nějaký. Ale dítě se nečeká. Nevím, dívej, seděli na zemi. Tak snad to bylo dobrý. Modlíme se za vás. Aleluja. Aleluja. Tak přijíždíme do kempu. Tak co na to říkáš? Vypadá to tady zatím dobře, má i tu i pláž. To na Google vidět nebylo. Tyjo, ne 20 let, tak 30 let to je. Pingpongovej stůl má od sebou si tu síťku. Ty vole, hlavně tam pálky, ale to někde budou půjčovat. Asi jo, snad jako třeba. Tak já vůbec nevím, zavoláme pánovi, že to vůbec je. Zaparkujeme, ale měly by to být tyhle ty chatičky. Vypadá dobře. Super. Tak jdeme to najít, jdeme najít Láďu. S tím týpkem ses nebavil asi. Bavil. Jo? Mám klíče, už jsem ve 12, 13 bytoval. Hele, a on říkal, že nějaký jsou možná lepší, že má nějaký lepší palandy nebo něco takový. Ale tam je normálně, dole máš jakoby letiště, to se dá rozdělit, jako dvě postele. A nahoře máš patírko, teda to je pro nepijany, protože si nevím čas, jak tam polezeš, vole. A tam jsou další dvě postele, jako jo, taký nízký. Jak já si klidně vám moc nepiju, asi klidně vlezu nahoru, vole, to mě to teda nechám dole, vole. Protože aby jsme nespali vedle sebe, tak si vlezu jeden nahoru. Tak počkej, a to je letiště, to nejde oddělit. Ne, jsou to jako jsou spojený u sebe, daj si dá od sebe. Jo, no, tak to je. A tak jako nevím, no. Asi se nějak dohodnu potom, ať přijede třemetnu, vole, no. Vyber, no, ale říkám, tady máš nejlepší parkování, tady to třeba kouk, vole. Jinak jsou tady kořeny a takovýhle kraviny, aby se to neudrlo. Tak no, já koukám, to je hrozně v úhlu, jako to je v úhlu, no. Já to mám nízký, ty vole, já se tam nedostal. To je fakt nejmíc, jsem tady zjišťoval, no. Fakt? To musíš jet hodně jako po straně, už tamhle, že jo. Tak, jo. Takhle to asi nedáš. Nedám. Jsem to asi nejhodně šikma, no, abych to nepotrpal. Mám nízký, no, docela. Polečení. Protože tam jsou jako deky, ale není tam polečení. Máme klíčky. 50 korun na celý pobyt. Jo, jo. No, tak si ho tam rovnou vemu, jestli mi ho dá. To tam nějak zaplatím a... Jsem chladno. Já nevím, asi no, no já nevím, no. Jdeme pro klíče. Nebo chcete jenom klíčky začít? Asi jenom klíčky, nebo se... A ještě můžu povlečení nějak, jako jestli já se zaplatím na to, nebo je to možný nějak propasovat? No, já potřebuji pak, ale abych viděl, který HC je kde, jaký povlečení. Jo, jo, jo. Tak to ještě, pak jsem ještě se od sedmičky do čtrnáctky. Jo, jo, jsem to říkal. A my jsme spolu se bavili přes telefon. Určitě, určitě se mnou. Jo. Od sedmičky do čtrnáctky, takže si můžete vzít. Kdybyste potřebovali, tak zatím záchody, sprchy a takový jsou dole pod dětským hřištěm růžová budova. Jo. Okay. Okay. Já jsem to byl při 25 let. Škoda, že jste tady nebyl loni. Jo, jak to? No tady, tak nebyla tady pláž, teď to mám jako majitel první rok. Teď je tady vlastně nový hřiště, nová pláž. Takže to zvelebuje. Část chatiček je opalubkovaná, v části jsou nový postele, pán 12 nemá. Tak já si to hned předělám, než přijedou právě, no já jsem se tam jenom udělal tašku nic jiného. Service jsou nový, v osmice jsou no tak podělí, když přijedou, ať si vyberou. A někde je to i pro pět lidí, že tam jde rozložit galo. Jo, no tak, to je no, tak my jsme ve všech budeme pod bohou. Jasný. No tak, tak mi to podeme, já si vyberu, ještě teda, když jsem tady první. Kdo dřív přijde, ten dřív. No, ale taky to tady stejný jako tenkrát. Akorát ty záchody možná byly, ale byly taky tam. Byly tam dole, no. A jsou zrekonstruovaný.
A jestli tamhle byly nějaký umývárky ještě nebo něco? Někam se chodilo pro vodu tamhle, si pamatuju, z Afghánistánu. To jste mohl chodit, kde jsou ty, ano, u cesty byly stojány z vodu. Se zrušili a posunuli se ještě karavany. No, tak prima. Ale vy máte vždycky na tom druhý klíček, na tom svazku, a ten je od kuchyňky. A tam si můžeme něco pořádat. To je kuchyňka, tam jsou vařiče, varnice, mikrovlnka, nádobí, skleničky a ve dřezech, když chvilku počkáte, teče teplá voda. Super. Jo, máte to hned tu velkou budovu tady vedle. Pavel nepřijede. No, no tak Pavel. Jaký Pavel? Nevím, nějaký Pavel. Ale no, nevím, jestli znáš oba tyhle ty. Dobrý, tak jo. To no, nějak uděláme. Přijdeme zaplatit. Hele, borci Pavel je kdo? Nevím, ale borci moc má nakonec mrazím. Páne se trochu změnil. Jdeme na to, jdeme do chatky, se podívám. Tohle je 13. Máte 13, ještě tohle je taky naše. Tohle je další. U Kotě máme chatičku. Ale chatičku. My jsme chtěli sedmičku, protože tam říkal, že to. To je tamhle. No, tak se podíváme, projdeme, co je nejlepší. Tak začneme u těch chatky. Projdeme všechny chatky, uvidíme, co je nejlepší, vybereme si. Protože no, jasný, kdo dřív přijde, ten dřív tak už si vybereme nejlepší, že jo? Přesně. Když jsi dal takovou. Hele, dobří. No, přesně. Počkej, 13. Mňau. U báry. Jo, takže tam dojede tady. Ano. Nějaká pohřešta, já jsem tu jen dva klíče. Hele, lednič. No, máme taky. Je, to máme taky. To máš stejný po nějakou mě. Tak to přesně vypadá vedle. Jo, ale to není, třeba to by... to je dobrý. To bude nevyužitý. To je zajímavé. Tak to jdu. No, jestli to dá od sebe, že jo, no, to záleží jako... To se dá od sebe. No, jasný, a mezi to ten stole. Tak nevím, jako ty další, tady padají, že jsou mizerní. Tak co na to říkáš, kamero? To je prý postele od sebe, ne? Ty to jako byš tam úplně jako... Tak, jdeme se podívat. Já jsem si vybrali, jo. Tak jenom se nechce, tam jenom. Tohle nechce, tam necháme nikomu jinému. Jo, tam jsou dvě postele vedle sebe, to ne. Jdeme dál. Je jsem to já. Už máš, jo? Brá. Já tam hledám tašku, ale jsem tam prodlužku a zapnul jsem lednici, že jo, zatím. Jo. No jasně, tak si bude parkovat nic, no. Tak 7-8 je pěkný. No, tyva, je tu ohniště, takže tam... Co? Jdeme. Urobátka, jo? Urobátka, jo? A tohle je co? Umacháš jebestový, ty vole. Je, to by bylo lepší, ale jdeme do osmičky. Umacháš jebestové. Ty vole. Ty budeš mach, jo? No jasně. Tím počkej na, ty jdeš tam tu osmičku. A tady máme už nějaký dřevo připravený. Tady dole, víš. Tady jdeme se podívat sem. A tady už máme rovnou oddělený postele, takže... Parádka. No tak bereme sedmičku. Musíme nic dělat. Bereme sedmičku. Se podívat nahoru. No a ledničku rovnou zapojen, mám tam nějaký maso. Tak to vypadá fajn. To znamená, co znamená hlý palubky. To je ono jako. No, to dobře. No, dobrý chatičky, pěkný to. No ještě to pak můžeme udělat tak, že... Máte větší spotřebu, máte lepší. Že dáme k sobě a jeden bude spát nahoře a druhý dole. Jako. Já jsem to myslel, že asi potřebuji asi takovou velkou postel. Vypadá to tady dobře. No, tak jo. Mají to tady pěkné, takže budeme sedmičku, přeparkujeme auto. Já jsem hodím auto, tak tu počkáš, no. Ne? Asi. No jasně. No nie, tak já si to dám sem taky. Bož tady. Tak jo. Ty klíčky tak. Tam by to pak i chtělo jako dát dohromady nějakou patru na těch polkách, kde by se jelo. No. Čekáme na jídlo. Já bych chtěl nějakou auto už větší, tak já bych si dal větší nějakou sorbně, pak jenom to do Monska. Tak vás vezmu sebou. Nějakou partu, co budou mít podobný ty kolky, protože ono pak mají všichni na buši, kdo potřeba třeba jeden jako sumu. Ano, a vidí, to máš problémy s těma autorkama, někdo má silnější, někdo má slabší, někdo to umí, někdo tolik. Trumpetky. Já třeba teďko se bojím jako prase, že jo? Jsem tam dva roky neseděl, ale jsem letěl, zjistil jsem, že umím hovno. A říkám, já to držím jak prase cvičky, ty řidička, víš co, ne, hrozně. Já jsem měl na technickou. A zpátky to bylo dobrý. Ne. Je to anglicky, to se taky divím. A tady se vyčvrl, no zbytek už ukazovat nemusím. Tady je výhled. No to je celý. Nový příchozí. Jak si šebestová?
Já ti dám klíč a jsme v 11. A zdej si to, já ti řeknu, kdo máš auto. Já ti mám mobil. Počkej, já mám všechny. Jo, vy jste spolu vlastně. Já mám klíč, jste spolu. To já si snad oholím hlavu, ale aby zapadlo. No trošičku to tady kurku. Hele, za pár let. Ne... Tak už máme pivo. Trochu jsem na něj zapomněl, paní taky. A pak si jsem šel ze záchodu, jak jsem říkal, něco mi chybí. No. A ty jsi ho objednal? Objednal, a, ty, a zapomněla na něj. No, tak čau, a já taky, že jo, já jsem si šel sednout. No takový srbáci, pěn malý. To jsem rozpoutal já tohle, ty malý piva, protože... To stejně dopadne, takže si dám 4 malý a pak si dám další 3 velký. No už tam nic nemáš, toho jedno loku. Tak to skoro tady pivo 10 minut, to zase jako... Sluníčko, konečně. Hele, udělal bych to tak, že půjdeme, zaplatíme za nás ty chatky. Hmm. Někam pojedeme, ne? Ať tady určitě, jako nevysedáváme, nevykecáváme. Najíme se a jdem se najíme, půjdeme mrknout terén. Že Pavel si dal vepřový řízek. Pavel si dal vepřový řízek. Jaký bude? Vypadá to spíš jako langoš. Vypadá to docela dobře. Takový spálený langoš. Ty brambory vypadají docela dobře, to se mi líbí. Jo, blogeři budou dobrý. Tohle teda blogeři, no. A já mám... A já mám plně nejmodelík. A jdeme jíst. Jde Pavla, hlavně se nepřežer. Máš tam toho dost. No ty vole. Hele, dostal jsem nějak. Tak. Teď se jdeme podívat do kuchyňky, jak to tam vypadá. Uvidíme. Tady. Otevřený. Není, to je dobře. Ups. Tak když se rozhodnete kamerovat, že by to byl tenhle zrovna větší. Aha. Jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Víc než dobře. Ty brdě, tady jsou i skleničky. Všechno tady je mikrovlnka. Skválně. Dobrý. Jsem překvapen. Pitná voda. Tak super. Co je tady? To je zamčený. Takže kuchyňka je prozkoumaná. No. Teďkon tam dopijeme pivo a za chvíli, ježišmarja, tady je kopeček, a za chvíli někam vyrazíme. Takže sám jsem docela zvědavý, tamhle už přijeli další lidi a tam nějakýho pořádného skejta s pořádnou baterkou, jdeme se tam podívat, to mě zajímá. To je tvoje, jo? Jo, jo. Takže jsi si předělal longboard. Nebo to je normálně? Mám ten board. A jako prodává se podobné, ale tohle jsem představil sám. Hustý. Kolik to frčí? No já to mám omezený asi na 52, ale třeba 70 by to jelo. By to jelo. Ondra to jezdí přes 80. To jsem slyšel nějaký příběh, no. Ono stačí jako o převodech, no, ale ono potom pak ty traky, já mám takový měkký, takže pak už to je moc vratký v té rychlosti. Jo, jsou tvrdý. No, ty v té rychlosti já si právě nedokážu představit 80. No, jak to má člověk nastavený, mazec. No, musí být na to zvyklý, to nějak. Ty hrdina, no. A ono taky záleží, že jo, jestli se na tom cítíš pohodlně, no tak ty to nejelo, no. Dobrá, pěkně. No, ty, to budím poprvý. Vidět takhle někoho. Poprvý, jo. No, no jakoby až pojedete, že jo. Ještě jsem to neviděl. Nejdele, já jdu na pivo, já mám mega řízení. Jo, jasně, to jsem vydal všechno, ještě tam máš telefon, počkej. Tak jo. Ale taky na zpátek. No a tak teďko nějak asi, tam ještě trochu pokecáme. Oni si dá asi taky ještě pivko. No a my pak vyrazíme. Kam vyrazíme? Vyrazíme někam prostě, no. Já jsem se lak. Já jsem se lak, co se to děje. To jsme my. Jestli tím půjdeme i na záchod. A je dost prchy.
až to bude teda vodotěsný. EUCčko, co mám doma, to malinký, to je 10-20 za hodinu. Máš EUCčko? No, jde to 20 a dnes to má tak 12-15. A skoro jsme všichni připraveni někam teda vyrazit, pojedeme asi jenom do Jičína. Já už se tam pojedeme podívat, že nějakých třeba maximálně 30 km asi dneska. Všichni už jsou tak nějak tady, všichni už jsme oblečený. No, jdeme na to, už se docela těším, tyhle, jsem zvědavej. Hodně jsem zvědavej na ty skatey, protože to jsem v akci ještě neviděl, furt jsem jenom něco slyšel. Takže uvidíme, jaký to bude, no. Docela se těším. Pavel teda má trošku smolíka, bohužel. Zapomněl si helmu. Samozřejmě má asi všechno ostatní, že jo, to tak bývá. Jako já, když jsem šel se potápět a zapomněl jsem si nejdůležitější věc, a to byl sucháč, a pak jsem se musel vracet, tak to taky rozhodně nebylo příjemný. Takže já si chápu, jak se páně takhle cítí, a někoho bolává, jestli si to dokáže nějak trošku zmanéžovat líp, jako vidíme, no. No, to ještě tady testuje, s limonádou v ruce, tak to je taky dobrý. Máme tady hudbu, koukám teďko už. No, koukám, tady jsou nějaké pedy. No, to je docela dobrá kvalita. Kdybych to krásně měl vytisknout, tak co už nějaké něco udělám. Uvidíme, no, jaký s tím chce pohnout trošku. A kluci už tamhle koukají na skejtíka, se určitě ptají, kolik to jede, jak to vydrží. Taková ta klasika, že jo, co si budeme povídat. Takže tak, no. Dobrý. Máme tady nějaký děti, co se učí, ještě to musím zapnout. Ukazuje, jak se na tom jede. A nevím, Ondra se nejvíc zajímá o své pivo momentálně. Se nějak zmenšil Ondra, ne? Ne, o to Ondra se nějak zmenšil. Teď to pořádně rozjeď proti tý... Ať něco natočím, přesně jako když jsi to kameru. Ať to není plejtvání, že jo? Hlavně na ty alkohol, když můžeš. Já už frčí. Tohle to má určitě výhodu, no, že aspoň jako to můžeš někomu půjčit, můžeš si to někdo trošku vyzkoušet, no, s tou jednokoukou. To jednokoukou úplně ne, no. To tam jako, tam někoho musíš jedně držet, že jo. Jo, ty máš ten běhačský, to je taky dobrý. To je tady má někdo pěkný pancíř. Tak nejde, správný. Jestli nemluvíš milý, ty vole, tak to pravdě nemůžu. Hlavně nabít ten interfón. Jako chtěl jsem tam jít dávno tenku, aby to bylo jako trochu živější. Nevím, že David, nevím, to dělá, ale nějak jako... Ale nedává ti to tam. Nějak jako nebudu. Vždycky učí, co? Tak, očividně tam se člověk musí trošku roztlačit, aby se to vůbec rozjelo. Nebo aspoň to tak vypadá, možná úplně ne, těžko říct. Možná každá kolka bude trochu jiná. Ty jo, to taky frčí, ty jo. Wow, pěkně. Ale má rukavice. Pěkně, dá se na tom hezky blbnout, ty jo. To my neděláme. Ne, proč? Nebo respektive, a proč? Viděl jsem na nedávném pojezdu někoho takhle driftovat na bahně. Já už bych nemohl s mýma kolenama, bohužel. To už bych se bál. Jo, už jako když máš přece. Ne, potom. Jsme tady za váma. Vy se zabijete. Oni to musíme zapatit, oni ještě tady jsou všichni. Dneska večer najednou. No mě nebo to, jestli se nejde nikam pryč nebo něco. Já jsem non-stop až. Dobrý, pohodě. Já jsem si říkal, že tady budu. No ale říkal jsem si, radši se ptám. Pohodě. A jdeme kam jedem teda? A ty pusec jste. Já bych jel do Jičína se podívat, třeba něco koupíme a tak. A potom si koupit něco v Jičínu. Jako na ráno a tak, nebo na večer. Nikdo třeba něco nemá na ten grill. Ale do Jičína rozhodnou cestu? Hele, do Jičína hezká cesta přes Valdíce a Studeňany. Aha. Jo, za námi, no. Je to jenom asfaltka a nejezdí tam skoro vůbec auta. Tak to je okolo věznice, rovinky jako kráva, to je dobrý.
studeně. No vydá do těch vodní, jsem se chtěl podívat, tam velká jinak. Hele, Bájo, nadroníme si Valdíce, ne? No. Jo, to jsem si říkal, to nám tam asi nepustí, člověče, s tím dronem. Tak to dál, že tam to zaříká. Radši nechej taky, ale on to má ještě horský kolo, tak nevím, jestli... Kolik jede ty, Tomáš? 80. Tak jo, takže mějte se. Takže zatím vyjíždíme. Nebo zatím. Už vyjíždíme. Nebo už. Ani nevím, jestli už. Vyjíždíme teda a jdeme do Jičína. Podíváme se tam, jak to bude vypadat. A zatím dobrý, zatím super. Ajda. Vypadá to tady krásně. Myslím, že budu muset vyzkoušet tu vodu v nějakém bodě. Úplně nevím, v kterým, protože ono, jak není jako úplně sluníčko po každý, a když zaleze, tak jako mě je zima prostě. Tak kdo mě zná, tak mě zná, že já radši prostě, já mám radši teplo. Ale kdo ví, třeba ta voda bude úplně v pohodě, jo. Takže uvidíme, no. Pája ten už, ten už to tady hobluje. To už je teda chudák, nemá tu helmu. A nemáme ani interkom, takže si ani nepopovídáme. Ale pracuje na tom, takže snad zítra to bude mít. Aby jsme aspoň mohli kecat a mohlo být nějaký to dobrodružené. Uvidíme. Tak, tohle to teda to musím natočit, protože to je celkem pěkný. Musím říct, že to vypadá jako dost fajnově, jak jsme takhle od sebe. A všichni jedeme vlastně takhle za sebou. Tak, já se možná prodru trošku dopředu. Abych je viděl, abych se na ně podíval. Jsem v takhle velký skvadře silný nejel, takže docela fakt se jako těším. No a zapneme to, až to bude zase nějak trošku zajímavější. Já to zase zapínám, aby jsme tady něco viděli. Jo, tady zahýbáme, aha. Tady zahýbáme. Očividně tady už to někdo ví dopředu. No, podívejte, jak na tom krásně jako taky dokážou blbnout. Musím teda trochu říct, že mi to připomíná longboard, co jsem měl vlastně na kajtu, na powerkajtu, a bylo to teda taky dobrý, no. Taky mě to bavilo, ale musím říct, že bych se automaticky bál, jak jsou ty nohy prostě v tom přidělaný. No, že když cokoliv, tak člověk na to musí myslet a musí taky takovým stylem se skočit, takže je to pak úplně jiný, no. Ale je tady krásná cesta, což je super. A ani nevím, jak to vypadá za náma momentálně. Asi v pohodě. Aha, tady máme asi nějakou... Oj, tady bude cestička. Jestli to i vyskočí, jo. Já zatím nemůžu, nemám torpedy nebo powerpedy úplně na tohleto skákání. Samozřejmě kolku mi nic nedrží, drží mi jenom já. Takže asi tak, já se tady schválně zastavím. A je tady uvidíme. Ještě nám chybí jeden. Tam by měl být někde za náma. A už jedou. Dva do konce. Tak, já si tady teď takhle na pohodičku sedím.
opravdu, no, si to užíváme, to bude nádherný. Tady se smějem s kámošem, ani úplně nevím jako čemu, jo, ale je to úplně jedno. Ale mě je prostě důvod se zasmát, jo, co si budeme povídat. Takže tak, no. Tak jo, tak schválně zkusíme trošku zrychlit. A auto nám jde, tak ještě ne. Zkusíme to tam nahrát. Prosím pozor, následující záběry jsou drastické a nejsou pro slabší povahy. Máme trochu rekapitulaci, v čem je mohl být problém. Takže já sedím, to je asi jeden z problémů. Pak mi jde vítr z téhle strany. Už teď je vlastně kolka nahlá, já musím docela dost vyrovnávat. Tím, jak se chci zařadit, tak kolečko už teď mám problém, už vidím, že prostě mám problém a podle mě se mě to vlastně drží v té drážce a tím, jak já sedím, tak absolutně nemám páku na to kolečko a pošle mě to. Takhle vlastně jsem naštěstí do měkkýho, mimo stromů, mimo všeho. No a jenom dodám, rychlost byla cca kolem 60, pak jsem zpomalil o trošičku. Tak, to mlácení na ty skřeky, to je tím, že se snažím znova nadechnout. Jenom to rozdejchat. Jo. Jinak dobrý. Dobrý. Jo, jinak vyrožený dech. Tak se zkontroluj se, ty vole. Mikrofon, vole. Ten máš? Nemám. A co se stalo? No jak jsem seděl, já jsem nemohl, tam foukal hrozně vítr. Vítr mi foukal hodně. Ještě mám jeden jsem měl, počkej, možná bude ani tam. Jinak dobrý. Počkej, a teď teda nevím, já jsem měl asi tu kameru, ty vole, v ruce. A ono to... Ono tady. Kde je? Tady. Jo. Ale ty vole, dík. Mikrofon, hlavně to nenajdeš. Dobrý. Tak. Rozsekal jsem se jak hovado, ale... Teda vyrazil jsem si dech, takže jsem ani nemohl dechat. Ale je dobrý. A ten mikrofon, ty vole. Dobrá, to roudečko? No, hledám roudečko, no. To je takhle veliký, no. Hele, víš co, já mám nápad. Podle tam toho bys možná mohl poznat, jak daleko třeba něco říkáš, jak je to intenzivní, tak jo, poznáš, halo. Tamhle nebo tamhle. Jo, to je dobrý nápad. No, asi jo. No, chtěl jsi tam dát, jo. Měl víš než 50. Doufám, že to máš natočený, já budu malé minule. Jo, tak přes 60 podle mě. Já jsem prostě nemohl zatočit. Nemáš tohoto? Prostě ani zabrzdit jsem nemohl. Něco. Pojďme se podívat teda na tu kolku. Ty vole, doufám, že kolka to přežila, no. To je jediný, co? Tak se podíváme. Au. No, bolí mě docela rameno, teda. Tak, pojďme se podívat na to zlato. Ty vole, to jo? Tak já jsem to tam poslal, veď, a říkám, tak snad to bude do měkkýho, no. Ty vole. No, takže kolečko je naštěstí dobrý, takže to jsem spokojený. Ale bolí mě teda rameno. Nějak divně. Takže... Jo, počkej. Tak, teďkon teda... Tak já ho jdu najít. Tenhle si je pný. On lítá, jo? Tam ještě ne. Aha.
Zbytek, bolí tě rameno ještě něco? Jo, bolí mě rameno, jinak jsem úplně v pohodě. Jenom tady to mě jako docela dost bolí. Ne, To je sranda, co? No, nečekal jsem, že budu první, kdo se takhle rozseká teda, to vůbec. Jsem prostě čák. Ale prostě jsem jel a nemohl jsem absolutně zahnout. Vůbec myslel jsem, že to ještě vyrovnám. Ale vyrovnal jsem pěknou hovno. Ne, svoji duši. Nic, tak takhle. Na tonu ne, ale a drží to rovně ne. Taky jsem si chvilku říkal, ty vole, dobře, mo. No, když jsem tam zapadl, to si... To není účel. Ale když jsem tam pak zapadl, tak si řekl, dobře, mo. Jo, chvilku jsem si říkal, tak, to jsem zvědav, co z něj bude. No, ty vole. No, říkám, no, jediný to rameno, no. Tak jdeš takhle, no. No, protože jdeš jako takhle. Něco hne, jako, no uvidíš, ty vole. No, rameno je na piču, to jsem tak jako hnul. Jdeš, káma. Tak jedem asi, no, ať to tady nebrzdíme moc dlouho. Se to nějak... Je provoz tady. Ty vole, to jsem kamera debil. Kamera dobrá, jako všechno, zahodil, no, tak... všechno asi dobrý. Kolka dobrá. Ty to točíš, jo? No. No, ty vole. Smolík. Moje chyba samozřejmě. Přecenil jsem. To nebyla tvoje chyba, to mohl vítr. No, vítr za to mohl jako vítr, já jsem to prostě nemohl narovnat, ale... Moje chyba, že jsem to vůbec nechal takhle daleko. No, takže jediný pozitivum je asi to, že jsem nerozsekal teda jednokolku, já jsem v pohodě, až na to, že mě teda bolí docela pravý rameno. A určitě doufám, nebo si myslím, že se to rozleží, takže uvidíme, jak to bude potom. No a tamhle věřím, že už bude Jičín, takže se tam podíváme. No. Ježdění ve skupině nás nutí, ne úplně nutí samozřejmě, ale dělat trošku jiné věci, než bychom dělali normálně. No a takhle to může dopadnout. No, u mě to samozřejmě dopadlo ještě dobře a já jsem v pohodě. No, o tom, jak bude rameno, no, uvidíme. No. Cítím ještě trošku střed zad. Když se hodně nadechnu, tak je to tam prostě takový, jak samozřejmě člověk sebou švihne, že jo. Ale dobrý, bylo to do měkkýho, no, nebejt chráničů, tak je to asi hodně blbý, ani nechci myslet, a proto je nosím, takže tak. Vyjíždíme na náměstí, podíváme se, co zde je, co zde není. A blbý, co je, tak se nemůžu úplně otáčet. Aby si to užili, protože aby hlavně bylo sucho. Máme to nějaké krásné motorky. Rozsekaně, co? Ty vole, to ono se to možná bude dostávat k sebe, no? To se ještě podle mě, no. Snad to přežiju ještě. No, asi tak. Tak, jdeme dál, jdeme se podívat někam dál. Malý update. Na chvilku jsme se zastavili. Restauraci, napití. Aha. A tam jsem jako malý, ale šel jsem otřesem mozku asi 3 dny. Fakt? Tyvo. Protože v těch Lužanech, v tom tempu, já jsem si to vlastně uvědomil, že to bylo tady. A jsem spadl z houpačky na hlavu. Tyvo. To je hustý. No, a já tak jenom takový malý update, jak mi je. Jak se cítím.
No, osobně si myslím, že za to může taky ta pneu. A teda trochu vítr, no. Já už jsem prostě to nemohl dorovnat, teď jsem dělal, co jsem dělal. No a jak mi je teďkon, bolí mě jakoby střed zad. A teda hodně jakoby to rameno, no, nahoře. Jako hejbat s tím jakoby můžu, takže asi nic úplně hroznýho. Ale furt cítím, ale tam prostě jako, že bych něco měl zvednout s tím, nebo dát ruku vlastně, já ji nemůžu dát ani teďkon takhle vejš. Takže zapínat se musím jednou rukou. No, to je celý. Potvrzuji, křichtí se u toho hrozně. No, takže asi tak. A tady se můžete podívat, druhý den jsem radši trajel do nemocnice, protože to nebylo vůbec nic příjemného. Nemohl jsem moc zajímat s tím ramenem. Vlastně na té jedné straně jsem měl větší mezeru než na té druhé, takže jsem měl potrhaný, nebo stále ještě mám potrhané vazy. Ale léčí se to celkem dobře. No a ještě ten krk mě teda docela dost bolí a taky mě trápil z toho asi nejvíc, no ale léčím se. No takže ride safe and gear up.